To je můj kolega, bakalář Michal Šápa. No, vidíš to. Super, chlapi. Ještě nejsi bakalář, ty je teda čekat. Třeba ti to nedají, zapomněli na papír, rozumím. Říkám, že už jsi si koupila, tak musíš. Babička se nakoupila, nevím. Ale dělky, ještě jsem jak se statnicama vypky. Budeme být statnicama. Technologie a hospodaření s vodou vykonalo státní zkoušku 24 absolventů, z toho jeden absolvent s vyznamenáním. Čestně tímto prohlašujeme, že jsme si vědomi své osobní odpovědnosti za další rozvoj vědního oboru, jehož jsme absolventy a poslání vědy při rozvíjení naší společnosti. Jsme si vědomi nutnosti prohlubovat a rozšiřovat své odborné znalosti a zkušenosti ve shodě s posláním bakaláře a k tomu ve Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava se zavazujeme. Prohlašujeme, že vždy budeme naši alma mater, Vysokou školu Báňskou, Technickou univerzitu Ostrava, zachovávat ve vážnosti a úctě. Harry Šveda, narozen v Karviné, prospěl. Miroslava Trnková, narozena v Šumperku, prospěla. Vážená vědecká rado, vážení rodiče, vážení hosté, dámy a pánové. V tento slavnostní den bychom chtěli poděkovat všem našim blízkým za trpělivost a podporu, kterou nám věnovali v průběhu našeho bakalářského studia. Současně věříme, že tomu tak bude i nadále, pokud se rozhodneme ve studiu pokračovat. Naše poděkování vedle rodičů patří prarodičům, životním partnerům a v neposlední řadě i všem našim kamarádům a přátelům. Za vzdělání ale v prvé řadě vděčíme našim profesorům, docentům a odborným asistentům, kteří se nám snažili předat své zkušenosti. Vážení členové vědecké rady, vážené absolventky, vážení absolventi, dámy a pánové. Jsem potěšen, že mohu před vás předstoupit do příležitosti slavnostních promocí bakalářského studia završeného dnes na hornicko-geologické. Já bych dodal, že kromě odbornosti by se vlastně každý z vás měl věnovat intenzivně také studiu cizích jazyků. Můžete být sebelepšími odborníky ve své profesi, ale pokud zahraničním partnerům nebudete umět sdělit v některém ze světových uznávaných jazyků vaše odborné znalosti, oni nebudou vůbec moci ocenit to, co jste nabyli na vysoké škole, to, co nabídete následné praxi. Proto prosím, věnujte následujícím studiu magisterském či doktorském právě otázce jazyků zvýšenou pozornost.
Harry musí to být. To musí být. Já se domů vyfotím, ne? To bude... To naopak, má být... Takže konec? Super. Jak máma? Ale Tomáš je Nebo to je bakala. Jsem měl bakala. Teď ten dává. Barča Američanka v těch brýlách, kurník. Jsi gratulace. To je krásná fotka. Ještě jednou ten pohled do slunce. Do slunce. Jdeme za sluncem, mládeži. To je normálně. Tak řekněte něco, mládeži. Řekněte něco, synku. mládeži. Řekni něco, synku. Jak se čuješ? Čujem Jaký je se to dobře. pocit? Je to velice zvláštní pocit, že mám v ruce 1000 euro, diplom, vyšáka, pivodav. Jaký písaní? Co naša mama? Mama je šťastná. Výborně. Co naše sestra, magistra? Slyšel jsi to, Harry? Bez jazyků ani noha. Teďka ti to začíná. Jo, jo. Ukáž ten jazyk? Ukáž to jazyčisko? Ukaž jazyk. Ještě není, je třeba se učit. Tak jo. Tak čau děcka, zamávejte nám tady.